Strana 15, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Přečteme si slovní úlohu A. Sadař sklidil 12 600 kg hrušek, jablek sklidil o 2300 kg více než hrušek. Kolik kilogramů ovoce sadař sklidil? Zaznamenáme si to do krátkého zápisu. Sadař sklidil 12 600 kg hrušek. Tak tuhle tu informaci zapíšeme. Hr jako hrušek 12 600 kg. Tak to máme ty hrušky. Jablek. Já ja, jako jablek. O 2000 300 kg, ale co? Více. Více a než, než hrušek. Tak, kolik kilogramů ovoce sadař sklidil? Takže ovoce a je tím myšleno hrušky a jablka dohromady. A to my nevíme. Tak vezmeme si pravítko. Krásně přiskočilo kdyby tady už někdy bylo, tak a jdeme počítat. No, nejdřív, jestli chci všechno ovoce, tak musím nejdřív dopočítat ta jablka. To jsou, to je počet kilogramů rušek a o více, čili sčítám, přičítám 2300. Tak, a to je 12, 14, 600, 900, 14 000. 900 kg. Tak a když znám hrušky a znám jablka, tak hrušek 12 600 plus 14 900, 12, 14, 26, 26 600, 27 500. 27 500. Tak, to jsem vypočítal pomocí dvou příkladů. Ale teď mi napadá, že bych to vlastně mohl zapsat pomocí jednoho příkladu se závorkou. Sčítám hrušky a jablka, takže hrušky 12 600 plus a výpočet jablek je dán ještě tímhle tím, takže tohle si dám do závorky, že je to o 2300 víc kilogramů více než hrušek, 12 000. 600 plus 2300. Tak, a tady mám v závorce tohleto. No a sečtu a mám to dohromady. Ona by ta závorka tam úplně nemusela být, protože je to dvakrát sčítání, ale ta závorka mě jasně odlišuje, co jsou hrušky a co jsou jablka. Podíváme se na řešení, je to úloha A. Výborně, tady je to bez závorky, ve výpočtu mají kilogramy, já je tam nemám. Buď pořád kilogramy, nebo stále bez znamének, nebo bez jednotek. Tak, výborně, tak to máme tu slovní úlohu A, no a na tu druhou slovní úlohu B se podívejte na následující video.